Máme tady hru 30. září, po prvním kole a následně bych zhodnotil toto. Němec se vrhl na všechny fronty, líně vlítl do Sovětského svazu na všechny britské državy, co mohl, a podařilo se mu rozbíjet továrny ve velkém, například na Ukrajině, v nově vybudovaném Egyptě, a jeho ponorková válka momentálně skončila velmi rychlým fiaskem. Vyčerpání sil. Ano. V Africe momentálně se děje situace, že Italové momentálně postupují a drtí britský expediční sbor. Malta stále odolává. V Sovětském svazu se připravuje bratrská pomoc na obsazení tohoto Iráku. A zatímco Pacifik je poměrně klidný. Američané i Japonci neustále zbrojí a zbrojí. A uvidíme, jak tedy dopadne dále. Konec reportu. Tak, nacházíme se na konci druhého kola. Situace se vyvinula následovně. Po mohutném vykrvácejícím útoku na západní Francii a blesku rychlém obsazení Říma se nachází situace na jižní frontě zhruba takto. Egypt obsazen, Afrika zbavená téměř Britů, pouze Malta odolává a pár britských dobrovolníků v jižní Africe. Na východní frontě sporadické úspěchy, továrny se neopravují, protože jsou v domění, že se přenechá rozbitá nepřítele, ať si ji opraví sám. Sovětská bratrská pomoc v Iránu a v Perzii pokračuje, šíří se krásně komunismus. Pacifik stále tichý. Podívejte se na uskupení armád, americká a japonská, to bude nová studená válka. No, nevím. A samozřejmě ruské Sibiře z Dálného východu se postupně přesouvají na západ, i když jim potrvá minimálně do konce války, než se tam dostanou. A když se podíváme ještě na východní pobřeží Ameriky, tak Amerika stále zbrojí a už se třese, až bude moct vpadnout do války, aby mohla kde tyto stroje použít. Posun, třetí kolo. Svět se ocitl ve válce, jak USA, tak Japonci jsou ve válce. Japonci se dostali do útoku na australské společenství, uspěli a zničili společnou australsko-americkou flotilu a začali obsazovat některé peněžní ostrovy. Zatím tady Borneo a Celebes. Mezi tím postupují dále do Číny. Nicméně u Ameriky se zase hromadí tady tenhle solidní Mordor. Britové společně s francouzskými silami nyní blokují Indii v evropské části se stalo, že Italové spolu s Němci znovu dobili svůj Řím, který ztratili, nicméně celá Evropa se vylidnila, která posunuje se směrem do Sovětského svazu, který zatím se urputně brání. A americká pomoc začíná již projevovat v Británii. Tak, Japonci postupují, Sověti budou se bránit nebo ne? Uvidíme dalším kole. Konec třetího kola a situace se vyvinula následovně. Nepřítel před branami, tady bude bitva o Moskvu. To vypadá velmi špatně pro Rusko, ale uvidíme. Třeba se bude opakovat rok 41. Američané se vyloďují ve Francii a ruský severní front útočí přes Finsko do Norska. Kanaďané se vyloďují, nebo brzy se vylodí zase asi v Normandii nebo jinde ve Francii. Francouzi byli definitivně zničeni z Afriky. A pacifická flotila ožila. Došlo k velké bitvě u Japonska, kde japonské námořnictvo zničeno. Nicméně podívejme se o něco níže. Zde máme další velký solidní japonský kotel. A stále se ruští vojáci postupují Sibiří a kam se zaměří, jestli na japonsky okupovanou Čínu, anebo půjdou pomoct rodné Moskvě. To uvidíme v dalším kole.
Takže hra skončila vítězstvím spojenců. Němci dobili po těžkém boji Moskvu. Taková tanková armáda ještě zbyla. Nicméně Američanům se podařilo vylodit ve Francii a postupně ji dobít, tím pádem ji osvobodili. A zároveň tady v Číně se podařilo zpřístupnit celou barmskou cestu, obsadit Šanghaj a ještě jako bonus Britům se podařilo obsadit Filipíny. Takže 4 victory pointy. Vidíte, že síla japonského námořnictva, i když zničilo Američany, je nepřekonatelná. Německá síla je také na východní frontě nepřekonatelná. Italská síla je také značně silná, ale vidíte, že to nestačí. Tím končím dnešní hru a zase příště.